Tak ahoj, vítejte u asi čtvrtýho dílu Dark Souls Remastered. Naposled jsme skončili tady zase u toho stejného bonfireu, ale už to mám pročištěný rytíř, nebo pročištěný. Dark Souls není nikdy nic pročištěný, ale jako už nemusím k tomu rytířovi dolů. Což znamená, že by tenhle průchod měl být výrazně lehčí, doufám. Uf, potěsný. Něco dropnul, hele, Battle Axe, to je to, co mám já, ne? Aspoň si se nepletu. Short Sword, to asi nechci, ale tady ty teď nějak dropujou itemy, to se mi líbí, hele, firebomby, Proč ne, že jo? Tam to bylo zamčený, očka tady, sice teď zhazuju hezky zombíka, ale... další dropíček, super. Tím, že nemusím k tomu Black Knightovi, tak se to tady stává výrazně lehčí. Tyhle zombíci jsou takový, jakože ne, že by byli úplně jako marný. Oni občas jsou schopní dát nějaký damage člověku, ale zároveň vlastně nejsou zas tak dobrý, takže... Což znamená, že jestli je tady boost, tak jsem docela happy s tím, ale spíš nebude, to by bylo moc jako rychlý. Ne. Oh, možná bude. Tady je nějaký žebřík vedle. A tady je mlha a mlha, to vypadá jako, že tu bude boss. Kušinice nějaký. A on si dokonce umí prohodit zbraně, hustý. Ten to jsem nahoře na té věži teda. A cože mám tady dělat? Teda, že jde dál a on se... Oh, shit. Špatně já. Přijde boss, nebo si... Ne... Jo, vše tady, okej. Taurus démon, jo. Co se stane, když vylezu nahoru a zkusím na ní zase punch a tak, protože ten v minulém bossu jí dával fakt velký damage. Budeš blíž, nebo takhle stačí? Ale ne, no. Au. A shit, jsem dal blbě. A teď to nerolnulo, OK. Proč na něj nejde skočit tam, nebo jsem ho přeskočil prostě, že jsem šel moc daleko, nebo... Jako určitě teda je dobře, že jsem našel, že tam jsou kušníci, protože... Ty budu chtít prostě vybít, že jo? Navzájem se hitnout, trapný. Každý hapka dolů tady budou nepříjemný trošičku, ale tak... Oh.
Oh, tak jsem bezduší, super. To jsem nevěděl, že mi dá tak velký damage ta bomba. Už, já už mám zase 0-0, takže to není počet smrtí dobrý. A byla tam nějaká divná fialová věc, která nevím, co znamená, teďka zmizela. Nade mnou, takže pohoda. Ach, já jsem se nechal blbě zabít, jo. Oh, to je přesně to, co jsem říkal, Dark Souls prostě, i když jsou tady zombíci, kteří jsou prostě jakože fakt easy, tak jako podceňovat je není úplně dobrý, protože pak zapadnete takhle jako já teď. Co ten poslední přijde? Přijde. Aha, pojď dolů, ať mám prostory, se nesekám o schody. Akorát teda, no uvidíme, třeba tam teďka bude, to je teď otázka, jestli tam ten boss nebude rovnou, nebo jestli bude po každý přilítat, protože já si musím dojít na ty kušníky pořád. A, shit, ne, mezerníkem. A pořád ještě mám navyklý přes nějaký tlačítka z ACčka, ne, nepříjemný samozřejmě. Jestli chci overheal nebo ne, tyjo, s tou flaškou, ale asi jo, dokud mám šanci se prostě healnout v klidu, protože ten healing je tady fakt extrémně pomalej. A skáče, okay. Já to zkusím schválně ještě jednou. Zvláštní teď, že by mě donutili vylézt sem a přitom ten... O, šlo to. Nice, ještě se mi povedlo projít tímhle. Možná nemusel dávat dva ty útoky, ale... Čekal. A povedl se jump, to jsem taky nečekal, ale on tentokrát přišel blíž, to byl podle mě ten hlavní jako důvod, že předtím jak byl daleko, tak jsem potřeboval skočit a nešlo to přímo na něj. Takhle mu to dalo hezký damage. No teď bych potřeboval ten bonfire najít teda, minimálně protože mám 4000 duší a druhá, protože se prostě nechci vracet celou tuhle tu cestu. A jestli tady bude nějaký zombík, který na mě skočí a zabije mě, tak budu naštvaný, ale zase když si budu dávat pozor, tak by to nemělo být zase takový problém tady projít. Tady vidět kousíček další cesty, ale nic zajímavého jako skovaný soupeře tam nevidím. Oh. Jako tamhle vidím nějakýho vojáka a tamhle vidím soupeře, ale nevidím tady ten bonfire. To mě trošičku jako vadí. Proč tu není... A tohle je soupeř nebo není? A nejde označit, tak budu doufat, že je to člověk, má víc má lidský ruce.
Hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. Hello. Oh, aha. So I didn't scare you. I have a proposition, if you have a moment. Yes, yeah. The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land not Paris de Saint Symbole. Could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey? Nevím, co že to chtěl, ale jasně. This pleases me greatly. Well then, take this. White sign soapstone. We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time itself is convoluted, with heroes centuries old phasing in and out. The very fabric wavers, and relations shift and obscure. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds, and engage in jolly cooperation. Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun. Spot my summon signature easily by its brilliant aura. If you miss it, you must be blind. OK, takže tohle je nasamonování se do ostatních světů asi. To bylo tohle, Leave Summon Sign. Jo, takhle, to je nasamon sign, jakože já můžu to... takových věcí. Jestli se nepletu, tak to by mělo znamenat, že já si můžu udělat někde summon sign a když bych hrál online, tak si mě někdo může zavolat a já mu můžu jít pomoct. Což je fajn, ale teďka pořád, čeká, chci si s ním ještě kecat. Dark Souls je tady nevýhoda, že prostě nepoznáte, kdy ten rozhovor skončil, pokud nezačnou cyklit. Praise the sun. Father, if only I could be so grossly incandescent. Fajn, ale mi nezní jako, že něco chce, tak to budu doufat. Proč tady není bonfire, takový hezký místo pro bonfire. Není tam bonfire za nima? Tam něco svítí, jestli to je bonfire, tak OK. Je otázka, proč je tady takový divný velký most. Op. Mělo jako drak, shit. Už jsem to řekl. Mám tři estusky. Tam do mě bude plivat, když půjdu? Má cenu jít k... takhle můžu vůbec jít k ním, nebo mě prostě zabije? Oh, zabil je. Rozhodně. Já si chci dát rozhodně heal. A otázka, jestli jsem tohle schopný nějak proběhnout k tomu bonfireu, protože ten mě jako... sakra láká, ale nevím taky, co je tady teda. Možná se to teď dá prostě podjít k tomu bonfireu, ale taky to možná bude pěkně dlouhá cesta. Tady jsou další dvě cesty, kudy se dá jít. No možná je to mazde. Takhle, to zkusím jednou, že jo, protože prostě... jako lootit asi nemá cenu, ale prostě bonfire tam je, takže utíkej. Oh shit, utíkáčko jo. Dobře. Jako ta roll mi nefungovala, ale to na tyhle ty trvalý plameny stejně asi nebude fungovat. Takže jsem sice zpátky tady. A v prdeli bez duší, jako vždycky. Takže bych si měl dávat asi sakra pozor.
Ale... Kromě toho... Boss by se neměl respawnovat v Dark Souls snad nikdy. Byl úskok, jo, tohle. Zajímavé. Ten jeden zbývající, jo, už běží. Jako teď by měla být snad volná cesta až nahoru, ne? Jakože až k tomu drakovi prakticky. Jo, akorát tady jsou ty debilové, kteří by budou snipit, to je jediný rozdíl. Což nevím, jestli nemám prostě probíhat v rámci zrychlení, ale... Ne, tam vždycky střílí ještě potom, ale ať střílí klidně, to mě nevadí, že jo? No, tady se stejně nedá, jo, dá se, nedá. Vždycky, když vidím tyhle žebříky ve hrách, tak se snažím, jestli to nejde jet, prostě, no. Tak jestli to bude znovu boss, tak mě pěkně naštve, ale nevypadá to. Ne, fajn, tady ještě nic nebylo nikde, že jo, tady se prostě sešlo dolů, tam byl ten, možná tam ještě pořád bude ten čáša, který, no tam mám duše, tady možná je pořád ten člověk, nebo už dokonce ne, je tady pořád hustý. Akorát teď je blbý, že on to teďka nevyfluše ten drak, co jako předtím. Takhle ty na mě, jo. No, to ne, ale... Teď to předtím nezabíjelo takhle. Jakože, když nejdu až k němu. Já jsem chtěl jenom, ať vystřelí ty lučišníky. Oh my god. Zdržovačka. Tenhle útok dává méně damage z toho rolu. Nějakej. No ten za mnou určitě doběh úplně ze spoda, co? Zajímavé. Nejhorší bude, že pak k nějakému bossovi budu muset běhat takhle přes nějaký velký ty. Rytíře nebo... Nestačně tlačím ty zombíky a už. I všude tyjo, ty dveře zavřený a zkratky a prostě všechno na klíč. No tady byly ty kušníci.
Tam je dole nějaká cesta taky, ale ta pravděpodobně povede tam z toho, co jsem stejně šel, že jo? Asi. Pak pochybuji, že tam chci dropnout, to by bylo moc hluboko. Teoreticky tady ta nějaká cesta, kam by šlo dropnout, ale to taky člověk nechce, to je spíš jakože stížení arény bose, aby vás mohl schodit dolů nebo něco takového. Dobře, takže nenechat draka flusat, radši. Ale pro duše potřebuju, tyba jestli tam flusnete. Pojďte za mnou, když půjdu dolů. Já vůbec nevím takhle, že tam ty budou střílet evidentně ještě dlouho. Ale ten jeden, který jako chodí nebo běhá s tím štítem, tak samozřejmě nevím, protože mi za chvíli naběhne dozad někde. No. Jo, aha, zkrátka k bonfireu. To je ten, co jsem od ní před chvílí vyšel. Wow, takže stačilo udělat tohle a nemusel jsem jako teď probíhat přes všechny ty věci. Čekám, mám 7000 duší. Myslím, že tady stojí za to si tam sednout. Jednak za mnou určitě nepůjde tam ten. S tím štítem. A hlavně... Levely. Jo a Kindle jsem si hledal u bonfireu, co znamená, a mělo by to být to, že právě ten bonfire... Mám co já chci začít zvyšovat sílu možná, co? Ať mám nějaký damage trošku. Tady tu taky, nebo já jsem pak chtěl ten meč, ale to bylo stejně potřeba asi 20 síly a tohle mi zatím zvedá damage víc než dexterita, myslím. Tak pojď sílu na 18, zatím uvidíme. Možná, že budu potřebovat tu vitalitu, ale... Já chci nějakou lepší zbraň. Tak, tohle máme. Jo, ten Kindle, že prej, to, že když se zvednu od bonfireu, tak on má nastavený, kolik flašek právě dává. Ten domácí dává 10, ale tohle jenom 5. A asi jich může být i jako jiný počty nejspíš, ale to nevím jako přesně kolik. Ale že prej to dělá to, že když se právě u něj dá Kindle, což ale znamená spotřebovat něco jako dvě humanity, protože jednu na to, abych se teď vrátil do human formy a druhá na to, aby se použil ten Kindle, tak mám jakoby zvednu ten počet lahví, který se refreshuje u toho bonfireu trvale. Problém je, že zvednu jenom ten jeden jediný bonfire, to znamená, pokud bych třeba zvednul tenhle, tak jsem na to spotřeboval dvě humanity a vlastně od té chvíli bych od sice chodil s 10 lahvema, ale jakoby, že nemám dost humanity na to udělat všude, takže až pak narazím na fakt těžké místo ve hře, tak bych na to neměl, takže to je samozřejmě důvod, proč Kindle nebudu dělat jen tak, ale chci si počkat, co se bude dít by dál ve hře, protože až bude nějaký těžký boss nebo průchod, kde prostě mi 5 flašek stačit fakt nebude, tak jediný, co stačí člověk udělat, je prostě přijít k tomuhle tomu nějakému bonfireu a prostě dát Kindle. A tady je nějaký soupeř evidentně. Medráček evidentně. A to jo, bych nesletěl ještě. Máme podsásek, do toho by šel seknout možná. Nope. Chyba, já jsem si zvedl sílu a on jako nechcítne? Really? Míral předtím na jednu ránu, teď to zní jako, že ty nade mnou něco dělají. Že tam tak jako pobíhají, ale dolů tady rozhodně teda taky nechci.
Takže bych měl prostě asi jít sem. Ale krysa. O, ty jo. Neschoď mě, kryso. Au, poison? Shit. Kryso, blbá, chcípni. Jak poison? Oh my god, ty dva ty krysy. Ježiš, ona je tady další. A. Nesnáším poison lokace, což tato naštěstí není lokace, jo, tady to budou jenom krysy a musím si dávat bacha, aby mě takhle nevraždili, ale to je prostě, když se podíváte, jak pomalu ten skurvený poison jede a jak mi to ubírá hápka. To je jeden poison a máte prostě třeba tři flašky v řiti, jo, to je úplně, nemám nějaký item na heal, no teď dostávám stejně damage během toho, co tohle říkám, takže asi ne. A ty tané čardy vlastně znamenají, že pak budu muset upgradit nějakou zbraň asi. Ring of Sacrifice nechci, no. Tohle je strašný. Každopádně tady není kam jinam jít než tady dál, že jo, je to tak. A než vylezu ten žebřík, tyva, tak mám hápka úplně v prdeli. Au, a teď jsem mrtvý na ten poison. No dobře, nejsem ani na poison a nefunguje mi stejně heal ani nic, takže... OK, takže tady na špičce je nějaký rytíř takovejhle. Má cenu ho vraždit, dostanu od něj ten meč třeba? Ale rozhodně nesmím dostat poison, tohle bylo mrtvý už od poisonu, to je jako... Kam jsem tady měl jít, prčic ne, nahoru ne, tam jsem byl v té části druhý, jasně, ta jeden za rohem je pak další borec. To je tak pomalej, ale já proti němu prostě nechci bojovat na té příčce, kde ještě já se sekám doprava do tu zeď o sekerou, že jo, ten. Dobrá varianta. Takže to jsem se dezorientoval, jak jsem se natočil. Draček hřve tady, takže tady musí být ten příšerák. Fajn, no, teď to bude zásadní problém, bude kryso už tady tak. Kryso, pojď někam, kde je prostranství. Uličce tady se bojuje fakt špatně. Uf, uf, ty krávo. Už jsem málem zase měl poison. Já nevím, jak to ty krysy, co to dělají, ona prostě stojí u mě a jí chci seknout a ona jenom udělá. A prostě dává mi poison. A to ještě určitě je jeden z nejlehčích nepřátel, zase co tady jsou, jenom ten poison je jako otravnej. Teď je ta klíčová otázka, jestli chci na rytíře, ale tím, že tam mám duše, tak asi budu, dobře, ale teď tohle zabijem rovnou, až za mnou nejde k tomu rytířovi. Tamhle to je pro boha. To je vlk? Oh my god. Počkej, tady byl item, ten když si měl vzít. Longsword. Mám dlouhý meč, jo. Počkat. 78 jenom, to je docela trapný, co? Když mám zase tenhle ten display takhle, tak. Shortsword ne, longsword. A to je všechno menší. Já bych chtěl tenhle zatím pořád, ale ty o 20 síly a 18 ještě bude trvat 9 a 2, nějakých 11 levelů. Ne, na dlouho. Tak a
Tadyhle na toho, tyjo, když na tom malém prostoru, ten mě tam rozseká úplně, ale tak duše, no. Potichoučku, nenápadně. Chci za něj zkusit vylézt a dát mu backstep. Čo mě zabije i tak na tomhle prostoru, tyjo. To je zase ten samý rytíř, co byl tam předtím. Já nevím, jestli má cenu tohle vraždit. Budu muset pokaždý znova sem nahoru se s ním mlátit kvůli duším. Jako nejsem poison, ale to je tak malý prostor tohle. Mun s tím mečem já pof a zabije celý prostor, co tady je, tyjo. A na backstep vím, že ho nedám, ale asi na to zatím dlabu a vrátím se sem, když tak někdy později. Doufám, že to není jako nutnost v tom příběhu nějak prostě, že by dropoval třeba klíč od průchodu dál, nebo nevím. Ale takovýhle věci za Dark Souls tolik nebejvají úplně. Prostě co je povinný, to je boss normálně, jako... No, stejně tady vychcípu tady, ale tady to vypadá jako cesta dál, na rozdíl tam od té slepé uličky. Se tohle docela bojím, tyjo. Přiletí dráček a zabije vlčka, nebo to mě prostě půjde? Koukej, tam ten někam zdrhá, nevím proč. Znělo jako, že dráček někam bodlí, což se mi taky vůbec nelíbí. Jo, tohle ještě žije, to se mi taky nelíbí, ale... Tohle ten se dá vyřešit víc než ten dráček. Dráček tady... Třeba by přilít a tam je toho vlčka trošku... Au, takže i když rolnu, tak nic, že jo. Je prase, to není volk. Au, a zasek do země místo, abych mu něco dělal. Ty krávo, ono mu to nic nedělá, jo. Šest gorily. Naštěstí vypadá, že chodí jako pryč, ale... Au. To dáš potkám někde jinde, než se vidí, kde se nebude takhle otáčet. A ještě záleží taky, jestli je to takový, ono občas, že v Dark Souls bývaly takový ty animáci, že to není boss, ale je to prostě animák, který se nerespawnuje, že když tu lokalitu s ním už jako jednou projdete, tak tu znova není. Což kdyby bylo třeba tohle, tak je to docela fajn, protože to prase to tady bude prostě jako, no, prasit, jak jinak to nazvat, že jo. Tady mě navigujou sem, vzhledem tomu, že tam jsou lučišníci nahoře, tak se mi tam asi moc nechce. Už to tady bych mohl možná vykosit, ale... Tady něco kromě toho týpka přede mnou... Snad ne. Au. Pořád na dva hity. No dobrý, aspoň jsem sem došel, tady si můžu dát Elring School, hele, to se taky znám, to je takový to, co láká malý nepřátelé, ne, že si to dá někam, ou, tady do mě jde tohle. A
Že se to dá někam hodit a oni se tam pak zbíhají, což byl nějaký ultimátní způsob, co jsem pak čet na toho. Na takovýho toho bossa Dark Souls 3, jak tam běhají ty mniši, že aby jste do vás šli, tak to někam, no tam je soupeř, ne? Tak to do vás prostě, když to do nich hodíte někam a oni se tam seběhnou, vás nechají bejt. Každopádně co já, že tady mám teď dělat? Tady nic není nikde, tady jsem přišel, tak tam můžu přejít zpátky, když už jsem to tady vykuchal nahoře, nebudou do mě střílet. Tady jsou rozbitý dveře, to ne. A tady je cesta dolů, OK. Tohle bude předpokládám zkrátka na otevření z druhé strany, že jo, tam je ten mrtvola item. No každopádně tam nemůžu, takže jdem sem. Jo, kam zdrháš? To je past, co? Já tam za tebou půjdu a oni na mě tady skočí někde jak tvoji bratřičci. Ale třeba takhle, ano. A hezky, jak tam na mě čekáš. Už jste tady všichni dole. Au, teď jsme se dali navzájem, bohužel. Teda, nech se tím vohání po smrti, já jsem se bál, že mě ještě sekne. Slyším dalšího vlevo, jo. Nepovedlo, ale na jednu flašku aspoň trochu posun dál někam, tam tyjo, teď těch zombíků je a tam ještě vylíct nahoru. Co je to, jo, to je mrtvola nade mnou, dobrý. Au. Nelíbí, nelíbí. Mystery key, což je sice super, že najdete vždycky Dark Souls klíč, ale tyjo jako Resembles Basic Prison Cell Key. Basic Prison, jo no, jako kde to je? To samý jeden z těch jsem ještě nenašel, nebo to je ten, co nefungoval tam předtím, no. Dobrý, tak každopádně teď mám jít já tady nahoru zřejmě, protože jinam to nejde a potom, jo, super. Dva jednou ranou zabil, doufám, tak. Tam je ten tem, takže by to chtělo tady projít nějak po tom sloupu. Ladič jsou, jasně, super. Tohle vám řeknu, a shit, já jsem přesně chtěl říct, bez toho gamepadu je tohle občas pain docela, tyjo. A ono možná by to bylo s ním podobný, já nevím, jenom tam občas funguje to šikmý chození o trochu líp, no. Každopádně poslední flaška, stejně nemám plný hápka. A budem doufat, že už toho tady moc nebude před dalším bonfirem, což teda je zřejmě asi blbá naděje, ale... Proto se tomu říká naděje. Ooo, mlha. Ojojojoj. No, každopádně tady nic není, takže jdeme do mlhy. To je, doufám, že to není boss, ale další lokalita. OK, to jsem někam prošel na dně, no, to je dobrý, to je dobrá mlha, to se mi líbí. Tohle se mi naopak nelíbí, protože tam je zase rytíř, který ho budu muset vraždit, abych se dostal k itemu. Takže se koukneme nejdřív na druhou stranu, jestli tu není bonfire někde. Nic. Je zombies jeden základní, tamhle nic nevidím, takže zombíku ty pojď. Ale tak. No, ale kopí, na jednoho mám taky jo. Já asi v Dark Souls tyho to kopí fakt nechci, tam když každý soupeř skočí do strany, tak se to strašně lehko dodžuje. Teda pro ně. Mně se to samozřejmě dodžuje špatně, protože oni s tím umějí mávat, kdo ví jak. Slyším, že někdo jde. Někde.
Jo, to je ten rytíř tady je taky, jo, jako chcete říct, to je boží, ty vole. Co? On umřel? Na dva hity? Really? To vypadalo jak ten dobrý rytíř, ty vole, tohle mě trošku teda jako přijde divný. Jo, a v této tý uličce mám bojovat s kopím a štítem, jo. Tak jako v reálu bych zdrhal jak sevině. Kdyby to bylo na larpový bitvě prostě, nebo někde. Se člověk nemůže rozmáchnout prostě tady v té uličce. Tamhle to je ten item, který stráží ten rytíř, ale jestli to je ten samej co tady, tak to na druhou stranu teda vůbec jako by nebylo těžký, ale já prostě nemám estusky, no. Kam mám jít, aby tady byl bonfire. Tam je zombík, tam je cesta. Tam je hodně zombíků, dobře, co tady? Lákavý item. Je vždycky podezřelý. Jo, to jsem u té brány z druhé strany, takže otevření zkratky aspoň to vypadá. No, tam je nějaký rytíř, to je taky super. Tak zkratku jako první samozřejmě. Basement key, to je taky zajímavý. Tak, jestli tam nebude znova ten kanec, tak dobrá zkratka. Tak, si vám ten itemeček teda ještě samozřejmě halberda. To taky nezní špatně, čo se zase podívám, co mi to nabídlo za zbraně teda. Zase blbý nápisy, Vetlex, ne, dobře, jak je to řazený, nevím, asi podle typu tadyhle halberda. Co ona má, jenom Dčkový přepočet. Trochu víc dexterity bych musel, ale to by samozřejmě šlo. Damage bylo trošičku lepší, ale ty přepočty se mi teda nelíbí vůbec, no. To ten Black Knight Sword, který má vyhlídlej, tyjo, oproti tomu. Cčko už má před ním, no. Zweihander tadyhle taky. Tohle má, tohle má prostě, ne, tohle má 18 dexterity, to je ten rozdíl. Tohle má jenom 10, na tohle bych měl rychlejc, no. Ale tohle má brutální damage. Tohle se mi zatím líbí, jo. Ok, no. No tak jo, no, zkrátka otevřená, takže jde asi čas umřít, ne? Co to tam je za velký rytíře, pro boha? Nemyslím tím toho, dej, když dáváte a solidní čočky, ale tam je zatím nějaký velký, tam jako sorry, ale tam fakt nechci zatím. Nebo ne s těma, no s těma ty životama nechci nikam. Ještě jak mám na sobě ten boost, tyjo. Jo, to je z toho prstenu dost možná, co? Nebyli tam soupeři před chvíli ještě? Jo, už tam zase jsou, lol. To je hustý, vidíte to jo, tam prostě nad mojí helmou teďka nikdo není. Kuk, už je tam. Takhle, je tam? Není tam. Je tam? Není tam. Je tam? Není tam. Hustý. Teď je otázka, zpátky k bonfairu šetřit 3000 duší. Mám tady někde napsaný, za kolik mám level. Nemám, ale to když tak můžu dorovnat, tyjo. Jako kdybych měl aspoň prostě estusky nebo něco a já to zase vidím, tady, ale ne, teď jsem takhle. Základní logika Dark Souls by měla být, že teď jsem otevřel zkratku. Jelikož jsem otevřel zkratku, tak tady přece nebude hnedka znova bonfire. Hoří tam mrtvola, taky dobrý. Pokud je tohle pravda, že tu stejně nebude velmi rychle bonfire, tak s těma hápkama nepřežiju ani prvního soupeře, natož dva. Tady jo, tady je nahoře ten rytíř, který tam taky nechci, jasně. A tady by měl být rovnou někde bonfire o kousek, ne, ne, jo, ještě, jo, krysy a most ještě. Nebo muset znova přes krysáky, ty vole. A dráčka, no, to mě je jedno. Ale tady zůstal item.
Humanita na Kryselu. Zajímavé. A je to tak, že jsem přišel tady ze spodu, jo, je to tak. Tady je ten žebřík, fajn. Ještě, že jsem se teď nezabil tím, že jsem tady z ní spát, ale tady by to bylo jedno, protože bych si to prostě sebral, no. Tak, level up za co? Za, jo, už 2300 zuší, ohustý. Tohle mi zvedne raid damage typ 1, tohle je o nic, no, tak. Já nevím, první na sílu asi zvednem ho, když to zvedá damage. Nebo ty hápka. Já nevím, jestli chci první, jako, protože pokud pojedu pro zbraň, tak tady budu strašně dlouho běhat, pro ten Black Knight Sword, tak tady budu strašně dlouho běhat s hápkama na 16, což kdybych jedal třeba na 20, asi to bude celý lehčí, no. Ale zase ten meč, tyjo, ne, jdeme pro meč. 1600 duší navíc, to asi nemám z toho, ne. To je přesně, kdyby si člověk na začátku teda bonfire kindlnul, tak celou dobu všechny tyhle ty věci má tady teď prostě 10 lahví, no. Přemýšlím, jestli chci šetřit těch 1000 duší, když mám u sebe, že bych si doplnil dalšíma dušičkama, který někde tady určitě jsou tady. Akorát vůbec netuším, kolik to dá, ale já potřebuji dalších 1500, což tohle by možná mohlo dát třeba 1000 a tohle bude zase za nějakých trapných 20 nebo 50. No, možná 20, 50 a tohle, jestli to bude za 100, to asi ne, hele. A ne, to nechci. Jako kombinace zkratka a doufám, že tam není prase. No, otázka, kolik má, jak moc ta zkratka pomůže, protože v té cestě okolo toho podle mě za stolik nebylo, ale tak. Čekaj, tady když to vemu z druhé strany, tak mě neuvidí ten kopiník, že jo? Každopádně můžu jít o něco rychleji, protože tady je sice kopí, který mě uvidí a půjde zase, ale stačí mu přejít jeden blok a ne dva. Takže tohle je rozhodně lepší, co tam děláš s kopí. Padni. Tak skoro no. Krysy down, třetí nevidím, takže ta by měla zůstat vevnitř. Fajn. Možná by ty krysy šly probíhat, jo, já nevím vůbec, jestli má cenu, ale tak stejně chci na začátku spíš farmit duše. A za roh nechci, takže tady na tohodle. Yes, není tam prase. Dost dobrý. Tak tady seš ty za rohem, to víme. Po každý běhat lučišníky teď nebude mít cenu, že tam půjdu prostě pod ně nejspíš. Tohle vyřešený, lučišníci po mě budou samozřejmě střílet, ale naštěstí by to nemělo zase tak vadit. Tohle se vyřeší, teď nevidím, jo, protože mě to zase zamířilo nahoru. Teď nemusím jít nikam spodem, ani vrchem, ani nikam a prostě můžu jít sem. Akorát oni do mě budou střílet i ze zadu samozřejmě, no. Tak a teď jenom jediná otázka teda. Už nedostřelíte, že ne? Dobrý. Jestli jít tady do té hlavní vchodové brány nebo tam je za roh, ale tam je nahoře někdo je, hele. Taky dobrý.
Zkusíme prostě tady na ty rytíře asi, no. Zase někdo dupe. Jo, tady za rohem rytíř, jasně. Já nechci, abys mě bodnul ze za rohu. Ještě skrz dveře, jo. O, tohle se mi nelíbí, ten postoj. Ale vůbec se mi nelíbí. Nějaký, tohle byl lepší rytíř nějaký, no. To je další věc, já jsem vlastně mám pak vrátit tyho tam k tomu rytíři ještě. Jako tam ten vypadá dost nechutně, no. To boss fight? Nebo jenom kurva těžká postava. Uvidíme, nikoho dalšího tady nevidím. Ou. Takže tam někde nade mnou, za mnou, má být jako čaroděj a ten do mě střílí, když chci řezat tamhle toho, jo. Mi chceš říct. Dík, asi ne. Jako... Je to samozřejmě velice zábavné a zajímavé, ale ne. Jo, tam jsou jen teleportující se ty lidi. No, pro jistotu si dám jednu flašku, ale na konce mi nedá ani naplno, no. O. Naštěstí teď já, ale tyjo, nelíbí. Blader, Baldur sideboard, co? Co tyjo, nechal jsem samý zbraně, to je hustý. Tadyhle. A jo, pořád se to přepíná na to druhé zobrazení. Každopádně to vypadá, že to má docela, jo, Bčkový přepočet na dexteritu totiž, OK. Že nešpatný damage, ale pro dexteritáka, hustý. No, jdem se teda vrátit ještě kousek zpátky. Až tak si dojdu pro nový estusky pak, jestli to bude potřeba, ale... Jo, tady to je soupeř ještě, jasně. Jo, tohle je ono přesně. Pro jistotu jednu lahvinku si dáme a zkusíme, jestli mu jde dát backstep, i když doufám, že to bude zase ten slabý rytíř, který tady běhá všude okolo a na dvě rány, a ne, že to bude nějaká brutalita. No, OK, to šlo. Sice na to, že to byl teda backstep, tak oh, Night Shield. Ty to Nightshard to radši, radši ty shardy. Já prostě ty štíty nějak nevím, mě to nějak neláká, ale jako můžu se samozřejmě podívat. Jo, vlastně dual výlky se pak tady můžu nahodit, co? Když se na to člověk také podívá, tak co, no, tohle první je damage, což je mi úplně k... Proč mi to píše damage, tyjo? To, co by to mělo zvedat, je obrana prostě, že jo? Tam jde přesně o to, že tam máte damage reduction 100%, hele, to je protože štít, který dává 100% physical damage reduction. OK, takže to konečně štít, se kterým se dá blokovat případně, no, ale jako, ne, nechci, dík. Ale samozřejmě na některých jsou, jako když jsem pak viděl ty průchody, já teda u jedničky nevím, jsem fakt nekoukal, abych to jel first feel, ale... U té trojky pak, když jsem viděl, jak to některý lidi hrajou, jsem si říkal, že to bude krása vidět, jak tam chcípou prostě, že nejsem sám.
Oni nechci po, oni drží před sebou štít zvedlej a prostě jim to všechno naráží do štítu a vůbec je to nezajímá. Což samozřejmě proti některým postavám typu pohyblivý vlci může být velká výhoda, když vám prostě narazí do štítu. Na druhou stranu, jak s ním neumím, tak mi to nešlo ani s ním. Že nemám i dosah, tak taky dobrý. OK. K čemu je tady ten výstupek do strany, to nevím. Myslím, že k ničemu, že to je jenom prostě grafická nějaká úprava. A teď mám možnost jít buď tamhle, nebo tady zpátky. Vůbec nevím, co z toho je jako správná v uvozovkách cesta. Protože tohle vypadá, že tu někam pryč. Někam hodně pryč. Tohle naopak vypadá, že se vracím do té katedrály, což bych asi měl jí projít. Asi sem, tam to vypadá jako moc dál, ale samozřejmě jestli tam je bonfire a má se tam tudy vracet zpátky sem, tak by to bylo výrazně lepší. No. To je ten rytíř tady, aha. Au. Jde dát backstep. Au. No, to je dobrý nápad, napijem se. Sám mě s tím nebackstepováním štve. Steel armor, tak moment, armor nemám žádný dobrý, jestli se nepletu. A to jsou hodně, ne, no všechno ne, ale minimálně, ale jako kromě nějakého lighting damage, jo, teda 500 durability, ale 14 váha, no. Takže když si ho nahodím, kolik mám ty, kde je tady napsaný, kolik toho unesu? Tadyhle equip load 24, 2 ze 60. Já nevím, na kolika je pak ta hranice pro to, abych dostával jako... Abych měl neměl pomalý roli, ale... Tady zase bude někde ten mage, co to mě předtím kástil, jo, tamhle, no. Je to pomalejší, nebo to není pomalejší ten roll? Ale to jsem nechtěl, takhle a nekvipíte mi F-ko, že jo. Mám 10 ze 60. Jo, to je výrazně rychlejší. To jako teda asi úplně nechci. Jako mít pomalejší roli za cenu toho armoru. Nepíšou tam o něm něco ještě, jako když jsme tak u toho... Když to tam přes tohle třeba, tady je někde armor. Je tady, nebo to jsou jenom zbraně, ok, tak co je armor tady, jo. Wow, tady toho je víc, koukám. Tady a nějaký item info. Tady. Nevím. Tohle si budu muset ještě asi zjistit, na kolika se jak zmenšujou rychlosti rolu nebo nezmenšujou. Tady si každopádně chci tenhle item. Oh, Firekeeper Soul. Neříkali, že ten upgrade těch na upgrade Estusek. Jestli jo, tak jsem započil samozřejmě dobře. Tady je samozřejmě druhá otázka, kam teď pokračovat, že tady se dá jít nahoru, což bude zatím agem nejspíš. Tohle je vejtah někam. Okay, zkusíme vejtah. Máme druhý ještě a ten byl blokovaný. Výtahy jsou taky dobrý zkoušet, že jo, protože to může odblokovat zkratku, no. Teoreticky.
A nebo mě to doveze do nějaký úplný hřitě. No, tak tam se dalo skočit určitě. Tohle je džuzna, jakože mám spadnout dolů. Firelink, co? Firelink Shrine. To je dobrá zkratka, jestli jsem zpátky ve Firelink Shrineu, akorát teda vůbec netuším kde, ale... Musím zapamatovat, abych sem pak trefil zpátky, když tak tý zkratce, že jo. Jo, takže u tohohle týpka nahoru, OK. Wow, wow, wow. To je jako dobrý. To je hodně hustý, to se mi líbí. Level up. Síla. Accept. A upgrade estusky byl u toho kováře dole, co ještě? Než na to zapomenu. Restoring your humanity? Well, there are a few ways to go about it. Collect it bit by bit from corpses. Or you can butter up a cleric and get yourself summoned. And the quickest way, although I'd never do it, is to kill a healthy undead and pillage its humanity. Coveting thy neighbor is only human, after all. Tak ke kovářovi se šlo kudy. To byla tady cesta někde. Tam jsem pokračoval dál, to ne. To bylo tadyhle, ale... Tohle se přece neskákalo. No, tadyhle je cesta, OK. Tady byl ten kovář někde, no nevím kde. Co je tohle? Hele, reinforce tu splas, tak to není jen kovář, ale... Výborně. A zbraň se nechci zatím upgradeovat, protože budu chtít mít pak jinou. Už se tady začínám trochu vyznat malinko, aspoň kde co je, to. Hustý, hustý. No a každopádně já tady asi ukončím epizodu, protože už zase má určitě minimálně hodinu. Takže zatím díky za sledování a neviděnou další epizody.